Takže zdar hoši, jak už podle nás můžete poznat, tak si jdeme dát battle flip tady s tou flaškou. Teďka vám tam, až domluvím, tak vám tam skočí upoutávka, kde se bude postupně života nebo postupně roku, postupně YouTube kariéry, se tam budou různé věci přidávat, jako třeba battle flip a takhle. A nebudu to dát obkecávat a my jdeme na battle flip. Na první pokus je tam battle flip, zkusíme si ještě nějaký pokusy, na další pokus ne, ale kámo, hoši, battle flip master mi říkejte, battle flip master, hoši, a další battle flip, sorry, ale za nějakých 5 pokusů na battle flipy to musí dát like a odběr, borce, ča, ale aby se vám nemrzalo to video, tak dáme 3 battle flipy, hoši, tady to se nám nějak nepoved, ale jdeme další. Taky se nám nepoved. Tady ten už se nám povede. Hoši, jdeme, dejte like, odběr a já se jdu napít. Hoši, aby to nebylo tak krátký, tak jdeme na úroveň číslo 2 a to je, že tady tu pálku dáme sem a budeme na ní battle flipovat, takže jdeme na to. Hej, borče, kámo. Tak, jdeme vymyslet něco jiného, co bychom mohli udělat. Takže, nebo víte co? Máme tady takovouhle krásnou rubikovku, na kterou se sotva vejde to pití. Skoro se tam nevejde. A až tady padne 15 lajků, tak musím natočit video, kde na rubikovku to musí padnout, že ta flaška, takhle je rubikovka, a že ta flaška musí padnout na rubikovku, chápeme se. Padla vedle rubikovky, ale za 10 lajků to musí padnout na tu rubikovku,